Tak krásný den, já vás vítám u dalšího dne 19. dne vlogmasu. Dneska máme úterý a já jsem si říkala, že vám takhle nahraju od maminy spokojem, že byste neviděli její výzdobu vůbec. Takže má tady melí, krásně to pravé, žádné zlaté ani stříbrné. Teď tady stromeček letitý, minimálně 40 let starý. Jo, ještě z Polska, totiž v Polsku už tady ty stromečky dávno se prodávaly a u nás to ještě nebylo. Tak se to vozilo tam odsud. A právě mamina to má jako z nostalgie schovaný. Vidíte původní ozdoby, jo, toto se prodávalo vlastně v 90. letech. Co v 90., v 80. letech. Tak to tady ještě pořád má. Moc pěkný stromeček. Tak, mamina vás taky pozdraví. Zdravím. Tak, zatím se mějte hezky, přihlásím se u dalšího vstupu. Ahoj! Ahoj, hlásím se v dalším vstupu. Došel mě maličký nákup z Drogea, tak vám ukážu. Něco maličko jsem jenom dokupovala, to, co jsem i potřebovala na cesty, jako jsou odličovací tamponky. Jsem vzala tady ty Odlibaru, protože jich je tam hodně. Pro maminku Corega Tabs. Čistící tablety jsou výborné, mentolové, co k tomu dodat. Vy, co máte protézy nebo poloprotézy, na těch drátkách, tak to je nejlepší čistidlo. Proto jsem jí to vzala. Co jsem ještě dokoupila manželovi k tomu hlavnímu dárku, hvězdářskému dalekohledu, tak jsem mu ještě dokoupila tady to balení. On miluje značku Niveu a ten Sensitive Fresh má tady s tou marihuanou nějakou speciální limitovanou edici, takže v podstatě, no říkám s marihuanou, to je v podstatě konopí. Jo, takže nějaká speciální blahodárná senzitiv, můj muž má také trošku senzitivní pleť, ale spíš ve smyslu holení, jinak v podstatě nemá citlivou pleť, jak třeba já, tak jsem mu ještě takové fajn balení a nikde jinde jsem neviděla, než právě na tom Drogeu, tak jsem mu to ještě dokoupila, aby měl také něco z té drogerie. Jo, takže jsem vzala ještě tady to nový amen, jinak objednávala se minulý týden v pátek a dneska v úterý to došlo, takže jako normálně to mívám do druhého dne, takže trošičku zpoždění je, ale jenom o jeden den a pán Bůh zaplať, že to vůbec došlo, protože před těmi Vánoci, ale já si myslím, že letos, co jsem četla různé články, tak lidé moc nenakupují. Naštěstí jsou střídmí, rozumní, protože nevíme, co zase nám přinese tento rok, nebo spíš ten nový rok a opravdu člověk se musí připravit na cokoliv, takže to nějaké plýtvání, dobře, že lidé už se to naučili, ty domácnosti české, že kvůli Vánocům se přece nevydá člověk úplně z peněz, jo, takže díky tomu asi kurýři i stíhají, pán mimo jiné z DPD nám to dneska říkal, že těch zásilek je o mnoho méně, tak o takových 80% než minulý rok a to už je co říct. Tak, co jsem vzala? Tessori de Oriente a tato nová vůně Japanese Rituals. Nikde jinde jsem tady tu vůni neviděla zatím, nebo spíš tam, kde já kupuji. A hrozně mě to zajímá, samozřejmě Tessori, milovaná Aviváž, tu jsem musela dokoupit. A napište mě schválně pod video, jestli tady ten přímo přípravek Japanese Rituals, tu Aviváž znáte. Protože já se přiznám, já tedy ne. Pro mě je tady ta vůně novinka, takže já si to pěkně očuchám, teď až ukončím video, protože zároveň to nejde nahrávat a čichat, ale já si myslím, tak jako každá vůně Tessori, každá Aviváž je výborná. Co měli v akci za neuvěřitelných 48 korun, jsem vzala si Lidbank. Ta cena byla strašně nízká, byl to nějaký doprodej a také víc jak jeden kus vám nepovolili. Takže jsem vzala aspoň ten jeden kus do zásoby, to se nikdy nestratí, vlastně my to máme ve skřínce se saponáty a postupně člověk odebírá. To je vše tady z toho Drogea, já se zatím rozloučím, video samozřejmě nekončí, přihlásím se v dalším vstupu, mějte se zatím nádherně. Tak mě to nedalo, ještě jsem vám chtěla ukázat, jak dneska během dne, a to je odpoledne, nějaká druhá hodina, podívejte se, jaké máme počasí. Já od rána musím svítit jak lampičkou, velkou lampou, lustrem, abych vůbec viděla. Píšu ještě nějaké papíry, které rychle musím zaevidovat, zarevidovat, uložit, archivovat, jo. Takže já v podstatě potřebuju na to vidět, že nedělám dnes jen na počítači a řeknu vám celý den rožlé. Podívejte se, jaká je hrozná mlha na Blatech.
To je normálně, mně to přijde opravdu jak z takových těch snímků staré Anglie, třeba já nevím, Na větrné hůrce, moje oblíbené dílo od Bronteové, jo, tak takové počasí, jo, jak bylo na té větrné hůrce, jo, úplně obdobné, prostě není vidět na krok a to máte normálně denní dobu kolem 2 hodiny a je to hrozné. Hroznou mohu dneska máme. Nicméně mě to na dobré náladě nic nekazí, jenom jsem vám to chtěla ukázat pro zajímavost a zatím se rozloučím. Ahoj. Ahoj, vítejte u dalšího vstupu a dneska vám chci ukázat velice jednoduchý recept. Zase takový obyčejný, zase ideální pro lidi, co časově nejsou prostě ve stavu, aby stáli u plotny 2 hodiny, mají práci svoji, jo, nebo nějaké povinnosti a s tím, že toto je recept právě, že zase dáte všechno do jedné nádobky, dáte péct, jo, já většinou ty recepty vytvářím z toho, co zrovna doma mám a nikdy se to nestane, aby to nebylo dobré a podobně. Vždycky hroznou úlohu hrají koření samozřejmě a dochucení. Tak, a co k tomu budeme potřebovat? Já jsem si takhle nakrájela světničkové farmářské kuře, to menší balení, 400, myslím, gramů to bylo, očistila samozřejmě a nakrájela na takovéto kousky. Potom jsem si očistila a nakrájela papriku bílou, která mě zbyla. Jo, tady taková. Jo, to mě zbylo z minulého vaření. Potom 2 cibulky. Tady takový kousky leda bílý, jo, to je úplně jedno. 3 stroužky česneku. Nemusí být vůbec na malé kousky, jo, jenom očistit, tak různě pokrájet, protože stejně se to bude péct. Jo, takže jsem využila i tu papriku, která mě zbyla, ta bílá z posledního vaření. No, z koření. Zatím jsem si vytáhla sušený česnek, lahutkovou sladkou papriku a tady kari koření, sladké samozřejmě, jo, ne ostré, ne pálivé, ale klasické kari koření. A jak budeme postupovat? Vezmu si zapékací mísu, tentokrát využívám tady to jenské sklo a zase, to už jste ode mě zvyklí, na dno pokladu takhle tu cibulku. Ona právě, vždycky já se snažím dodržet ten základ, takový, jaký se dělá na guláš. To znamená, vždy začínáme cibulkou. Akorát s tím rozdílem, že tady nedávám tuky dolů. Jo, protože když dělám cibulku na guláš, která musí být dohnědá, no tak samozřejmě ji opékám jak jinak na tuku. Ideálně na sádle, že jo, to je úplně to nejlepší, co může být. Tak. A takhle pěkně ty měsíčky, já to ještě různě rozdělávám, aby prostě to bylo pěkně všude, aby toho bylo hodně, protože co si budem povídat, cibulka dá chuť. Podívejte se, takhle to právě je to dno. Je to bohatě vyloženo, vystláno. A další věc, co začnu dělat, tak začnu tady ty kuřecí kousičky, klac nahoru na tu cibulku. Kousičky jsem si posolila. Nic víc jsem s tím nedělala. Jo, a takhle se snažím to různorodě poklást. Tak. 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 A tak. Jo, takhle vidíte, že jsem bohatě to dno krásně pokryla tím masem, krásně to vyšlo. Já si omyju trošičku ruce. A budeme pokračovat. Tak. Další složka, kterou budu dávat, je tady ta sladká paprika. Tu tam dávám pro chuť, ale i pro barvu. Co si budeme povídat? Takže takhle bohatě zasypu. Jo, hezky jde kombinace sladké papriky s kuřecím masem, to je věčné, jo, buď se dělá klasika kuře na paprice, ale to dneska já nedělám, anebo prostě ta paprika v kombinaci s tím kuřecím je opravdu velice dobrá, výborná, lahodná klasika. Teď ještě posypu sušeným česnekem, protože ten také dá chuť a na závěr dám kari. Znovu podotýkám, že kuřecí maso již bylo předem nasolené, takže to nemusím teď vůbec řešit. Kari tam dávám pro jeho specifickou chuť a také pro barvu, jo? Protože oči ty jí také. Tak, teď přichází na řadu zbytek té papriky, kterou jsem si rozkrájela, pokladu zase nahoru. V podstatě pokračuju tak, jako kdybych dělala francouzské brambory. Takové to vrstvení. Jo, a poslední věc, zase na různá místa naházím tady ten česnek.
jo, ty stroužky. To bohatě stačí na toto množství, které, ty stroužky, které jsem použila. Takhle se to tváří, takhle to vypadá. S tím, že už mě znáte, že každé jídlo potřebuje určitě nějaký tuk. Nesmí se to přehánět, ale nějaký tuk to chce. Takže já vždycky dávám trošičku másla, jenom k tenké proužky nahoru, pro právě tu vůni, pro chuť a tak dále. Co dám teď? Trošičku napustím vody na spod té nádoby. Jenom trošku. Tak, na dno jsem dala vodu, jenom fakt takhle. No, teď si vezmu nožík a pokladu to másilko. Jo, nepřehánět to, jenom tak snažit se o ty tenčí kousky nebo menší kousky. Jo, jenom je to prostě pro tu chuť, jo, protože kde nejsou tuky, tak není chuť. To zas trošku těch tuků být musí, ale nesmí se to přehánět. A já se snažím to eliminovat, protože i manželovi to nedělá dobře, ale ani mě ne. Přemíra tuků, sádel nebo tak, to vůbec, jo. Když jsem koupila sádlo, tak je budu mít na jak dlouho, právě na vaření a tak dále, na smažení třeba o Vánocích, není na to usmažit si na sádle čerstvém, co si budeme povídat. Tak, jo, takhle kousíčky různé, takhle to vypadá, dole je ta voda a já to za chvilku překryju a dám to péct. V průběhu kontroluju, podlévám, kuřecí je suché, jo, takhle právě proto jsem zvolila skleněnou nádobu, že překryjete, nemusíte se o nic starat. A tentokrát, co k tomu zvolím jako přílohu, je kuskus, on funguje jako rýže, ale je mnohem lépe stravitelnější, je dost lahodný, je dobrý, příprava je velice jednoduchá. A když to necháte jako dlouho prostě v tom nálevu z té vody, nejlépe z vývaru, jo, osolené a ochucené, necháte to tam déle, tak krásná jsou větší zrna. Tady ten arax, ten kuskus má výborný a hlavně mně se líbí, že ta příprava je lehká a hlavně je to lehce stravitelné, takže dneska máme takovou lehkou verzi oběda, jo, ale zároveň prostě bude to moc dobré. Jo, takže jsem vám to takhle chtěla ukázat, jak třeba vařím v době, když jsou odmasy, když je do toho ještě práce, úkoly a nemám čas vyvažovat uplotný stát, tak já prostě volím právě ty varianty těch pekáčků. To je prostě úplně ideální. Tam to prostě připravíte, nakrájíte, dáte péct a ono se to už samo dělá. Nemusíte tady stát uplotný, čekat, až vám třeba cibulka se udělá a tak dále. Hodně času tím člověku šetří. Takže já to jdu do pekáč, do trouby a zopakuju zase rekapitulaci tak, jak vždy. 400 gramů kuřecího masa, já jsem měla farmářské, ze sklizená, vy můžete mít jakékoliv. Jedna paprika zelená, dvě cibulky, tři stroužky menšího česneku. Jako koření používám sladké kari, sušený česnek, sladká paprika. Dávám nahoru trochu másla. A začínám tak, že cibulku bohatě zasypu dno zapékací nádoby bez tuku, bez ničeho. Potom na to pokladu to kuřecí maso, které je hodně nasolené. Na kuřecí maso potom dávám koření, kari, sušený česnek, sladká paprika, to už nechám dle vašeho uvážení, kolik toho dáte. Na závěr dávám tu papriku, ty proužky, no, zaliju trošičku vodou a pokladu kousky másla, to je vše, co s tím udělám. Teď to dám na teplotu nějakých 180 až 200 do trouby, posléze před koncem pečení snižuju teplotu. Je důležité, aby vždycky to bylo zakryto. Takže já se vám zase přihlásím, až to jídlo bude hotové, abych vám to ukázala. Tak, a takhle vypadá už upečené hotové jídlo. Já jsem to ještě posledních 15 minut pekla odkryté. Jak vidíte, paprika i cibulka, které jsem dala fakt hodně, pustila šťávu, nic dalšího jsem tam nepřidávala. Teď to ochutnám, možná tak maximálně trošku přisolím. No a jídlo je hotové. Budu podávat takhle s kuskusem. Jo, ten mám tady už udělaný. A já si myslím, že výborné jídlo je na světě. Lehké, jednoduché a hlavně v podstatě minimum úpravy a máte dobrý oběd. Jo, já se vám za chvilku přihlásím při dalším vstupu.